Dotace na žaluzie, rolety a slunolamy. Přehled dotací. Jak určitě víte, od 15. října 2018 se revolučně mění dotace Nová zelená úsporám. Co všechno se mění k lepšímu? Nově lze žádat dotace na žaluzie, rolety a slunolamy. Až 1000 Kč na metr čtvereční. Té venkovní žaluzie zabraňují v topné sezóně únikům tepla a v létě, což je daleko podstatnější, zabraňují přehřívání, protože ty solární zisky jsou obrovské. A není to jenom v létě. Na podzim a na jaře to slunko je velmi nízko a zvláště moderní, vysoce prosklené budovy velice často dodatečně zavádějí tyto žaluzie venkovní, protože vlastně se přehřívají. Je to neuregulovatelné. V noci máte 0 stupňů Celsia a přes den v těch místnostech díky slunku je 35. Takže velice často se zavádí znovu ty venkovní žaluzie a dodatečně, což je zbytečně komplikované. V rodinných domcích je to perfektní věc, v pasivních zděných domcích vlastně k přehřívání nedochází vůbec. Tím, že ten dům zděný, on naopak ty solární zisky vlastně využije. U montovaných domů už je to o něco horší. Jaké jsou další možnosti dotačního titulu? Takže jsou to novinka dotace na žaluzie. Ono nejde jenom o energetické úspory, jde taky o zlepšení komfortu bydlení, protože vlastně řeší vám to hluk, řeší vám to bezpečnost bydlení. Jo, protože překonat žaluzí nemusí být úplně snadné a jednoduché. Jaké jsou další novinky dotačního titulu Nová zelená úsporám? Lze čerpat nově dotaci na kamna 80 000, to dříve nebylo. Další novinkou je to, že můžete realizovat pod dohledem odborné firmy své pomocí. Další novinkou je, že máte 150 000 na běžné novostavby, řekněme, nebo nízkoenergetické. Je tam jediná podmínka mít rekuperaci, to je tedy řízené vytrání s rekuperací tepla. Ale to bych rozhodně jako doporučoval dneska všude, protože vlastně ty okna už perfektně těsní. Když to tam nedáte, to řízené větrání s rekuperací tepla, budete jako v ponorce, budou tam plísně, budou tam unavení lidé. Není to moc dobré, tak to máte krásně čerstvý vzduch, jako když spíte pod stanem. Ráno se proberete, jste odpočatí. Je to o kvalitě života, tak jak ty žaluzie, tak stejně i to větrání. Z těch minulých programů zelená úsporám lze žádat ještě využití tepla odpadní vody, což je výrazné a významné. A zelená střecha 500 Kč na metr čtvereční. Jinak běžně už dávno vyřizujeme dotaci B1, B2 na novostavby. B1 to je vlastně pasív do 20 kWh na metr čtvereční a rok, tam je 300 000 plus 35 000 na projekty. A B2 je 450 000 plus 35 000 na projekty. Zajímavá věc je, že v severních Čechách a na severní Moravě máte další zvýhodnění 10%. A to ze 450 000 už je pěkná částka na novostavbu. Další novinkou je, že pokud pořizujete kotlíkovou dotaci a dáte tam solární systém, tak máte bonus za kombinaci 20 000. To je výrazné, jo? Protože klasicky máte na solární systém 55 000, tak když máte 20, tak už to máte 75 000, tak ten solární systém je ze 2/3 zadarmo. Škoda ho nebrat. Nově se zavádí dotace na fotovoltaiku s tepelným čerpadlem 150 000. To je velice zajímavá kombinace. Zemní plyn si doma nevyrobíte, ale elektřinu si vyrobit můžete a spotřebujete ve vlastním tepelném čerpadle. Dnešní novostavby s teplnou ztrátou do 5 kW a s fotovoltaikou 5 až 10 kW dosahují energetické soběstačnosti 80 až 90%. A zbývající elektřinu si díky ekotarifu, vlastně díky tomu, že máte tepelné čerpadlo, máte ekotarif, koupíte velmi levně. Jo, takže provozní náklady toho domu klesají, limitují k nule, řekněme to otevřeně. Jo, tepelné čerpadlo země voda navíc umožňuje uskladňovat letní přebytky tepla na zimu do země. Některé firmy to dávno používají. Znám firmu, která to nedávno ohlásila jako svůj vynález. Jo, my poradenství energetice a tepelným čerpadlům se věnujeme 20 let. Jak říká můj kolega v práci, čo vy jste teraz objavili, my už jsme dávno aj zabudli. Takže asi tak, pro někoho je to novinka, někdo to už dávno používá. Tepelné čerpadlo plus fotovoltaika rovná se energetická soběstačnost. Takže jak vidíte, tak jako paleta dotací je obrovsky pestrá. Vy můžete platit za vytápění a teplou vodu třeba 5-6 tisíc korun za rok. A když zvolíte špatnou dotaci, zelená úsporám, taky 60 tisíc třeba za paletky. Ty rozdíly jsou obrovské. Jo? Na ty paletky, na tu biomasu bych moc nespoléhal, protože v současné době útočí na lesy nejenom kůrovec, ale hlavně těžařské firmy a různé pily a podobně, takže oni vytěží, co půjde, takže za 3 roky ta biomasa bude někde jinde cenově. Dřevo bude drahé, dřevo bude luxus. Římský klub nám už ve škole v roce 86 prohlašoval,
že to je v minulém tisíciletí, že dřevo bude v roce 25 strategická surovina. A podle toho útoku kůrovce a těžařských firm bych řekl, že proto všechno dělají, aby dřevo byla strategická surovina. Takže dřevo je takové ošemetné. Jo, kotelnu projektujete na 10, na 20 a více let, musíte trošinku uvažovat dopředu. Ono teďka došlo k tomu, že 6 let ty energie stagnovaly, jo, ale o to víc teď skáčou nahoru ceny energií. Jo, peletky šly na 7 korun za kilogram a to už není žádná sranda. 8 tun peletek, to máte 56 tisíc. Roční náklady na topení a teplou vodu. Takže je potřeba to zoptimalizovat ten dům, když tak nás kontaktujte. Poradenství energetice se věnujeme 20 let, teplým čerpadlům taky 20 let. Kotle, kamna montujeme, takže zkušenosti máme i praktické v oblasti celé České republiky. Za chviličku jedu na Slovensko, tam pracujeme taky. Přeji vám šťastnou volbu, šťastnou ruku při volbě vašeho energetického zdroje, abyste měli nízké náklady, dlouhou životnost, nízké náklady na servis, aby to bylo nezávislé na počasí. www.masterenergy.cz Takže aby to bylo kompletní ty dotace, ten přehled, takže ještě můžete čerpat dotace na zateplení, to znamená fasáda, okna, strop, podlaha, to určitě víte, to je dotační titul program A0, A1, A2, A3, záleží podle toho, jak to zateplíte. Potom je tam Bčko, to jsou vlastně dotace na novostavby, to už jsme probírali. Dále máme Cčko, to znamená, že můžete žádat i proti elektrokotly, peletkové kotle, biomasové kotle, tepelná čerpadla, neboli zdroje tepla, nově i kamna. A dále můžete žádat ještě rekuperaci 100 000 a decentrální rekuperaci taktéž o něco menší dotace. A dále můžete žádat ještě dešťovou dotaci na zachycování deště asi 75 000. Takže pokud to všechno krásně zkombinujete, tak vaše životní náklady nebo váš důchod by měl být velmi levný a velmi vysoce efektivní a ekologický. Žádejte dotace, dokud jsou.